Opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry RimWorld a z naší středověké kolonie, která už se trošku začíná rýsovat do nějakých rozměrů, do nějaké podoby. No, dlouho nebylo žádné video, uběhly dokonce dva streamy. Já jsem bohužel žádný video mezi čtvrtečním a nedělním streamem nevydal. Kombinace nedostatku času a lenosti. A no, hlavně toho času, že? Takže máme tady zase naši kolony, trochu jsme se rozšířili, trochu jsme tady něco postavili. Bylo spousta zajímavých věcí, přepadli nás, taktický útok tu byl, hořela nám stáj, uhořeli nám nějaký zvířata, málem to celý vyhořelo tady, seník nám vyhořel tady téměř celý při útoku, že jo, protože my jsme měli náhodně ochočenou bumalopu a oni na ní zautočili, se tady probourali a zautočili, na ní bouchla, zašlo to všechno hořet. Takže to bylo výborný, všichni byli popálený, úžeh úpal, protože jak tady hořelo a bylo tady obrovský vedro, tak to bylo taky zajímavý. Hele, teď mě tak napadlo, co kdybych já si tady udělal, protože v tomhle tom, teď se mi to zase všechno posunulo. Jsou tady okna. Yes, tady jsou okna. Okna, okénka. Yes. Ovšem, já budu muset udělat jinou zeď tady, pravděpodobně. Tady tuhle wall z přidlice. Tak, tohle zbouráme, tuhle zeď, aby tady nebylo dřevo. Jsou tady furt teda parkety, bohužel. No, tak co se stalo nového v naší tady krásné, v našem hradě, nebo v vesnice stále ještě taková. Ale máme zde nějaké nádvoříčko už hotové. Je zima mimochodem, druhá, takže všichni mají na sobě kabáty z kůže a jaký ty pláště, kabáty, pláště. A máme tady takový náměstíčko, tady jsem udělal takový, jakože ono to je to náhrobní kámen nebo náhrobek, ale máme to jako nějaký pomník nebo řekněme nějakou sochu. Protože ty velké lepí sochy jsou obrovský a trvají dlouho, než se vyrobí, jak jsem to udělal takhle. Tady jsou nějaký cestičky, tady bude taky něco ještě. Hele, tady máme pekanový ořechy. Tady máme tohle z toho bobule. Tak, tady máme, tady jsem musel udělat druhý jakoby mrazák v podstatě. Druhý sklad na jídlo, pač ho bylo strašně moc. A zde máme ten první, ono už se to postupně vyprázdnilo. Mimochodem, mechanoidi vyřešený, tohle zbytek, co tady byl, to byl taky zajímavý útok, protože jsme nalákali ty spící mechanoidy sem. Tady byl boj, protože tady přijela frakce nějaká neolitická karavana, tak jsme tam ty smrťáky nalákali, abychom s nima nemuseli bojovat, no a byl to slušný masakr, taky nám tady trošku přibyly hroby. Tady bude do budoucna pak hřbitov takový udělaný, uvidíme, jak to tady, tohle budu muset exhumovat, někam to přesunout, možná tady uděláme ještě takhle, tady možná jako uděláme cestu, tady bude skrz to cesta, tady tohle je moc hrobů dohromady, takže možná uděláme cestu takhle, nebo přemýšlel jsem takhle, jakože tyhle 8, nebo co tady, 10 hrobů exhumuju a pošlu je jinam. No, uvidíme. Tady máme, tady pěstujeme řepu teda, protože tam je to super úrodný pole, že tam je 140% úrodnost. Tady máme úplně zaplněný totál sklad už téměř, takže to je krásný. Nevím, někam budu muset umístit druhý sklad. Pravděpodobně, teďka jak máme zimu, tak nejspíš uděláme jednoduchou věc a to, že tohle půjde do háje. A postupně uděláme asi, zde uděláme někde nový sklad třeba, protože tady je chodba, tady bude chodba, tak tady třeba uděláme nějaký nový sklad, já musím ještě nabrnout tady dál, jak to bude pokračovat. Tak, tady jsme udělali na závěr nedělního streamu takovou bránu, první, ono vyloženě nemáme úplně jako bránu, tak jsem musel vytvořit jako dvojitý dveře, klasika, a nějaké obranné postavení, tak zde jsou taky jako malé věžičky, kde můžou tři kolonisti tady bejt a střílet. Tady tohle jsou nižší zdi, tak z toho můžou střílet, tak jsme to tady trošku jako nějak dekorativně
hezky jako udělali. Já bych tady dal normálně tyhle dřevěné dveře sem. Bohužel ty dřevěné dveře mají jenom 104 hitpointů, takže to by nám moc dlouho nevydrželi. Tyhle ty uranové dveře mají 400, tak ty jsou jako lepší. No. Ale uranu není mnoho, tak uvidíme, jak to budeme dál. Tady se rýsuje nějaký jako prvotní opevnění, zkouším, jak to bude vypadat. Tady to pak protáhneme takhle, že jo, spojíme to s touhle zdí. Budu potřebovat spoustu zuřící skupina můvolů. Počkej, to jsou všichni? Ne, jenom tyhle tři. No, jenom. Wow, těch můvolů je tady hodně. Já! Ne, utíkej. Já ho nebudu verbovat zatím. On tam lovil někoho asi, co? Rychle se vrať. Zvířata zavřete do stájí. Šup, šup, šup. Honem do stájí. Kolik jich je? 4. Wow! Tenhle taky? Oni se různě ze všech stát spojili. OK. Dobrá. Chcem naverbovat lidi. Alice. Kdo tady byl ještě? Smilo. Polínko, pojď, rytíř Poleno. Xiome. Co tady děláš, dekole? Stáčí pivo. Stáčí pivo? Ne? Oni to mají možná blbě to. To jsou, to nahrazuje nějaký předměty asi. Všechny vezmeme, šup, šup, šup. Všichni na nádvoří, všichni na nádvoří. Vy ty taky. By mohli zabít toho Trumba. Ksiom je nějaký pomalej, co mu je? No ten palec a jízva, okej. Okay. Máme lučišníky. Kušníka. Máme naše obrněnce, Ksiom. Jde kol ještě. Máme dva nový kolonisty, mimochodem české vejce se k nám přidalo. A... kdo to byl ještě? Já 322. Tady je naše lehká pěchota. Xioma nechám jako do zálohy spíš. Pač je... to chlapec. Doktor. Tak. Musíme tady vytvořit nějakou obranou pozici. Jsem tam Xioma. Poleno, ty musíš taky útočit. Všichni, zmasakrujte je, bude maso, budou stejky. Bude umlátit k smrti. Tak, výborně. Wow, démon to schytal trochu. No. Ty zraněných je tady docela dost, no. Bejvál. Tenhle mod je velmi nemilosrdný. Takže, jo. Bývá to velmi nemilosrdné. Rozhodně začněte připravovat, jo, to máme na maso, na sušení. Tady jsou sušáky na maso. Tady máme juicy. Z ovoce děláme. Co to je? Broskve, ne? To jsou jabka. Je ty jablečný juicy. Nebo to je vypnutý? Ne, to je příprava na sušičku. Proč mi nesušej ovoce, mimochodem? Ale tady by měli dělat džusíky. Jo, džusíky taky udělejte nějaký. Dobrá. Takže to tady je. Naši zranění jsou zde. Nejsou to těžká zranění, ale chtělo by to ošetřit. Půjde někdo na to? Xiom třeba, že by šel? Ne? Co dělá? Relaxuje. Oh, on si jde relaxovat. OK. A už jde na to. Dobrá.
si třeba odpočnout. Vity by mohly jít ještě, ale Vity uklízí. Vity je naše vrchní uklízečka. Xiel to zvládne. Teda... Ošetřuje? Ošetřuje, ok, dobrý. Takže tohle je naše brána, teda takhle jsem nějak vytvořil. Tady to bude samozřejmě pokračovat zdma. Zdi budou mít... nějaký ovoce, med tady je dokonce, ty bláho. Sirup není? Javorovej není. Tady budou zdi. Ty zdi budou podobně jako zde udělaný, takže budou zase krátká, jo, že tam občas bude nějaká série takhle krátkých zdí, aby tady mohli být střelci a střílet. Já jsem přemýšlel, že to dělám jako po celé délce těch zdí, ale to by bylo naprd, až po celé délce zdí by pak byly možný vstupy do našich hradeb, což by bylo nešikovný, kdyby to takhle bylo, takže budou jenom omezený místa, třeba tady bude, pak bude tady pak bude brána, tady bude zase místo, tady bude zase místo, tady další místo, tady bude věž, jo, a tak dále, jo. Takže nějak jako podobně, tady pak umístíme balistu, až bude někdy vyzkoumaná, to trvá, ještě jsme v půlce zhruba, a no, tady uděláme bránu, a já jsem si stáhl takový jeden šikovnej mod, díky kterému vlastně nemusím to stavět znova celý, ale máme mod na blueprinty, ten je zde, vy můžete vytvořit blueprint, takže je prostě přetáhnete přes cokoliv a ono vám to uloží jako blueprint a pak to můžete různě libovolně otáčet a zvířata pustíme. Můžete postavit znova to, co jste už postavili a nemusíte to stavět jednotlivou věc po jednotlivých těch částech, že jo. Takže to je strašně šikovná záležitost. Já jsem vám říkal, no, jako jakmile já začnu s modama, tak je to špatný, ale... to taky jsem si stáhl teďka mod na, nebo měl jsem ho stažený, ale aktivoval jsem si ho na barevný znázornění nálady. Tady máme barevně znázorněnou náladu. Že jak mají náladu, tak se to barevně znázorňuje, což je super, protože aspoň vidíte takhle rychle hnedka přehledně, kdo má blbou, kdo má dobrou a tak dále. Tak, dále, jo, tady bychom mohli rozebrat ty mechanoidy. Tak, dále jsem si stáhl mod, který vám umožní, jak máte tady tu špínu různou, tady je teda krev, ale i různá špína, když je venku, tak se smije, tady je třeba špína. Tak když zaprší, tak se to smije, což je super, jako je to reálný docela, takže to, já mám rád mody, který jakoby nějakým způsobem se dají ospravedlnit, řekněme, ať už svou reálností, nebo svou užitečností, když ta hra má nějakou mechaniku, která je dovedená jako nějaký ad absurdum, kdy prostě je to nesmysl a otrava, tak jsem rád, když ten mod přináší nějaký ty takzvaný quality of life, nějakou kvalitu života v té hře, prostě vylepšení, zjednodušení a tak dále. Což třeba konkrétně jsou ty blueprinty, což je třeba to smívání, to mi přijde reálný, když zaprší, tak špína se trošku smije, že jo? A to je fajn. Ušetří to trochu uklízení. No, tady máme ty blueprinty. Blueprinty jsou fajn, já už mám taky hotový takhle ten blueprint na tu bránu a můžete si ho otáčet různě, jak chcete, to je super. Tady máte dokonce seznam, koukám, věcí, co na to budete potřebovat, to je taky paráda. Takže já teďka můžu vzít vlastně takovou tu bránu a já ji chci dát sem, tady zhruba takhle, jo, úplně bych to rád nejradši vypočítal, kde je přesně střed, ale asi to nebudu hrotit, tady jsem to taky nehrotil. Tak to dáme třeba jako takhle sem, že jo, ideálně, jenže tady budu muset vytěžit tohle, ten pískovec, což je v pohodě, protože budu potřebovat další pískovec. No, dále máme problém s broukama. Mechanoidy jsme teda vypnuli pomocí jednoho toho módu. To je super, to je vypnutý. To už nás nebudou obtěžovat lodě přistávající. Já tam nechci prostě mechanoidy v tomhle. Já chci hrát středověký Rimworld, co nejvíc to jde, bez jakýchkoliv různých vymožeností a vylepšování a tak dále, jo? Jako jedinou moderní teďka záležitost, co tady máme, co jsme našli, co nás zautočili, tak byly s mušketama. Tady mušketa a tady nějaká ta křesadlová pistole. Ježišmarja, já jsem tam zapomněl tu velkolepou sochu vypnout. On vyrobil velkolepou sochu. Jaj! Ze dřeva, no, tak to je výborný.
Já jsem to zapomněl vypnout. Já jsem si tady na to koukal a já jsem to zapomněl vypnout. Jop. Kurňa. No nic. A vyrobte ještě z jadejtu sochu malou. Jo, máme ještě na to jadejt, myslím, že jo, dvě můžeme ještě vyrobit. Zatím jednu vyrobte. Tak, jo, další moc jsem si stáhl barevný znázornění kvality věcí. Takže teďka vidíte trošku přehledněji nebo výrazněji, co je co za kvalitu, že jo? Tohle je takovou jako hnědou, oranžovou, rezavou barvou. Mizerná kvalita, strašnou tady asi nemám. Jedno, běžná je bílá, dobrá je zelená, modrá takováhle je excelentní. Předpokládám, že tam bude legendární tam ještě, že jo, kvalita. Bo, jak tam ještě mistrovské dílo tam, ale to, co se počítá na, na to, na něco jiného. To je jedno. No takže takhle, takhle je to znázorněný, což je fajn. Tady máme další pokoj, tady musíme vybavit ještě tenhle pokoj. Tak, vytěžíme tohleto. Byty tady bloudí, dobrá. Tady někdo loví. Nebo co se tady děje? Zní, jak kdyby někdo natahoval kuši. No, dobrá, takže tady máme tohlensto do... No, sklad, ty bláho. Tak jo, jak to tady uděláme? Jestliže tady bude ta... No, já se musím odpíchnout od té brány pak. I když teoreticky bychom mohli se odpíchnout tady. Takhle, zatím. Obchodník s vínem. Bychom si koupili nějaký víno. Jo, jenže tady je políčko. To je otázka, jestli se na to pole nevykašlu. Musíme někde pak vymyslet taky místo, kde bude jakoby, kde se bude pěstovat. Jo, kde budeme mít pole. Což bude potřeba jako docela velké místo. Já bych navrhoval zhruba někde... Tady by to mohlo být. No, počkej, teď je otázka. Teď je otázka. Jak to uděláme? Tyhle, tohle plánování, to je vždycky něco. Tady bude chodba. Tady bude taky chodba, takhle dál pokračovat. Tady bude hřbitov, ten musíme nějak ohraničit. Zatím takhle jako předběžně třeba. Jo, zatím takhle třeba předběžně. Nevím, jestli je dostatečně velký nebo malej, asi je malej, ale uvidíme. Takže když to bude k tomu, tady může být takhle chodba, ještě dál pokračovat. Tady může být chodba takhle dolů. Jo, protože tady bude taky brána, takže tam může být tý bráně. Tak. Roztrhané oblečení, musíme něco ušít. Tady nám vede takhle tahle chodba, ta naváže na tuhle. Budou samý chodby normálně. No, někde já chci postavit trůní sál. Bohužel trůn jsem si tak uvědomil, že vlastně v tom royalty DLCčku, který jsem vypnul pro tuhle sérii a nemáme ho. Že jsem nechtěl takový ty special nadpřirozený schopnosti tam to mi jako do toho Rimworldu, ani do toho původního Rimworldu mě to tam moc nebavilo, ale bavily mě ty hodnosti, to by se tady hodilo, jako různý ty jako rytíři a pán a tohle, to mi chybí, jako to jsem tam vyloženě chtěl, ale když jsem uvažoval nad tím, že vlastně budu muset tam mít ještě do toho ty nadpřirozený schopnosti, tak raději to vypnu kompletně. I když zrovna ten mod je úplně jakoby dělaný takhle do toho středověkýho stylu. No, takže trůn bohužel nemáme. Uděláme ale hodovní, já jsem přemýšlel, že uděláme hodovní místnost místo toho. Teď otázka, jestli teda chci udělat... Protože tady, když bude brána, já jsem tady chtěl mít další takový jako nádvoříčko nějaký.
Tady by mohla být ta hodovní místnost. A ta, prosím pěkně, by mohla být relativně velká. Teď jak to uděláme? Uděláme rovnou přístupy odsud. Jako kdyby byla takhle velká, to by byl masakr, že jo? To je trošku velký, ne? Když by byla poloviční... Jak, počkejte. Hodovní místnost bude jako společenská místnost s tím, že tam bude tam budou stoly, budou tam jíst, budou tam mít zábavu a takovéhle věci. Takže by bylo dobrý, kdyby součástí toho byla kuchyně a součástí toho byl mrazák, že jo? Protože přece jenom to bude víc ve středu toho hradu, než tohle na kraji. A to je taková malinká místnostka. Takže, když to postavíme takhle, bude velká hodovní místnost. Já bych potřeboval teďka něco, jak je v tom, jak je v... Prison architektu. Když máte ty, to plánování, že jo? Uděláme něco takovýhleho. Když tam dáme ty židle... Přísám bohu, vždycky, když byly takovýhle nějaký akce, slavnosti, jste měli někde u babičky, nebo většinou, nebo prostě svatba, nebo něco. Přísám bohu, já vždycky seděl tady na tomhle spoji, kde byly ty dvě nohy. Já, dvoumetrový člověk, s nohama dlouhýma, že jsem tady kopal někoho naproti, sedím vždycky tady ve spoji. Jestli tady bude někdo moci. Jo, takže něco jako takový, jo. Teď je otázka, teď bych to chtěl celý vzít a posouvat. To bohužel nejde. To je docela velký, že jo. A kolik to je lidí? Teď si nechci udělat jenom tři. To je 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tady je to samý, to je 24. Tady máme dalších 4, to je 28. A to je moc velký, asi zbytečně, ne? 28 a tady máme 2, 4, 6, 8, 16, 18, takže to máme co, 46. 46 kolonistů tady asi mít nebudu. Jako měli jsme minulou sérii tady kolonistů, ale bylo to rozfrcané do dvou, do třech koloní. Takže bych to viděl možná, že to sukneme na 3 a 2 stoly, že jo. Já to stejně musím smazat, protože... No jenže to pak nebude vystředěný. To mě bude velmi... To je takový moc velký. Jako to by šlo asi, ne? Tohle to není špatný. To by šlo, jenže bych to potřeboval víc udělat, posunout. Pff, hele, počkej, co tohle co? Můžu to smazat? Oh, můžu udělat, hej, počkej, blueprint. Blueprint, create, tak, stoly. No, kapslok. Stoly, tak, výborně, děkuju, smazat. Blueprint, stoly. Jej! Tak, ještě takhle. Třeba. S tím, že... Jak to máme daleko? Pět políček. Máme to vystředěný, to je super. Nechci to mít úplně ve středu, protože tady bude třeba nějaký místnost, tady budou nějaký prostory. Tak, nebo nějaký prostor pro další věci. Možná to ještě ten prostor takhle jako zvětšíme. Je to otázka, jestli budu chtít udělat kuchyni a sklad případnej
zde, že tady by byla třeba takhle kuchyň, nebo tady, že jo. A tohle by mohlo být jako kuchyň v podstatě, že jo. A tady by mohl být mrazák víceméně, co? A tady, když necháme chodbu takhle, tak zde by mohl být prostor pro pěstování. Tohle plánovací video. Já se omlouvám, ale když už jsem v tom, tak asi to takhle nějak tady vymyslíme. Tak, tady uděláme takhle, tady by mohl být nějaký sad, farma a takovéhle věci. Možná to ještě prodloužíme. Jo, tady by mohly být takhle políčka. Když to zapauzuju a zkusím tady udělat ty políčka. Nebudu je dělat úplně, zkusíme udělat 10x10, schválně, co to udělá. 10x10. Jo, tak 11. Jedenáctkrát deset. A tady mi zbyde 6x11. No, je to velmi malá oblast. Teoreticky můžeme udělat další věc. A to prodloužit to až sem. To znamená tohle celý smazat. To jsem nechtěl. Co jsem to udělal? Nevím. Příkazy, já jsem v zónách. Příkazy, tak. Takhle, káčko. Takhle. Jíčko. My prodloužíme tu chodbu. Tady to navážeme. Tady ta chodba bude pokračovat. Tady uděláme takhle. Tak. Teď je problém, že přesně tady má být brána. Musím mít bránu na všech stranách. Já jsem jako předpokládal, že bych měl bránu na všech stranách, ale teď otázka, jestli chci mít. Ale tohle se mi líbí docela. Počkejte, já to odstraním a uděláme teda pole zase 10x11. No a tady mi vyzbyde takhle zase 6x11. To vyšlo akorát. Nevadí, takhle. Tu už máme o něco víc políček, o dvě. A to by nebylo špatný. S tím, že tady bude kuchyně. Tady uděláme. Tady máme porcovací stůl. Tady může být, takhle tady můžou být dva porcovací stoly. S tím, že tady je sporák. Můžeme tam nechat takhle jako víc místa mezi nima. Já tam stejně můžu ještě nacpat další věci. Skříň tam můžu nacpat, že jo, tady tahle skříň je na vaření. Takže tady může být jedna, ale druhá třeba, tady je pak ještě tahle nahoru, na zeď, ty poličky a tak dále. Tady může být, jo, a může tady být ještě, tady můžou být ty sušičky, můžu tady udělat krb, aby to prostě vypadalo nějak taky hezky. Vždycky ten krb se dá stavit jako do zdi přímo, nebo ne, na zeď, takhle ke zdi. Nějaký poličky tam můžu dát, tyhle ty bedničky, aby to vypadalo, že jo, nějaký stolek malej, jakože pro ty, co tam makají, že jo, tady takhle malý stolek, jakože tam můžou sedět u toho, třeba si dávat, nebo takhle doprostřed, jak bývají jaký ty stolky v kuchyních. No, to by šlo, to takhle uděláme. Tohle zatím smažu, tohle můžu smazat, protože to mám v blueprintu, že jo, to máme v blueprintu, tady stoly takhle, takže to je super, můžeme smazat zatím. A máme rozplánovaný tohle sto. Tyhle políčka, já je zatím tady označím, tak. A zacházím setí, protože je zima, takže to je zbytečný. Tyhle políčka teda smažeme asi pak do budoucna, to je jenom, tady bude dělat bordel, a tady bude ta brána, to pustím. A tady bude ta brána a
Tady uděláme zase nějaký nádvoříčko, takový menší, no, tady bude ta hodovní síň vyzdobená, společenská místnost, sloupy tam budou, protože to bude velká místnost, tak aby se ta střecha nespadla. Kde máme démona? Ježíš, démon je zraněný, ten náš vrchní vyjednavač, tak toho tam nepošleme. Bude další nějaký dobrý vyjednavač, Poleno 7 a 6 já. Poleno je s náma deal, pošleme Poleno. Pojď vyjednat nějaký víno. Tak, aktivní úkol, zatím nechci aktivní úkoly. Úkoly zatím prdíme, navíc je zima, takže na to úplně ne to. Nehraju. Potřebujeme ještě to roztrhané oblečení udělat. Co máte za roztrhané oblečení? Mizerná kvalita kalhoty. Počkej, když jsem dělal spoustu kalhot. Tady jsou kalhoty, doslova jsou tady kalhoty. Doslova je tady dvoje kalhoty běžné kvality. Není to žádný zázrak, ale jsou v pohodě. Proč je nemůžeš to... Další je Michalis, Gambeson, mizerný kvality, no co se dá dělat, Tabard má roztrhaný. Tabard, já na Tabard vám kašlu, Tabard nepotřebujeme, Tabard je akorát, no to je akorát jakože kosmetická záležitost, nepotřebujeme. A Demon má Tabard taky, ne, ten kalhoty má roztrhaný, no, ale má dobrou kvalitu. No, když máte běžnou kvalitu, která je jako 100% a oni mají na sobě dobrou kvalitu, která je sice pod limit a už to je jakože roztrhaný, ale furt si to radši nechají, než aby si oblíkli ty horší kalhoty, které jsou jakoby 100%, tak si je radši neoblíkujou a nechají si ty roztrhaný, které jsou o něco lepší kvality. Jo. Nechápu, ale dobře. On vyloženě prodává jenom víno a nic nechce. Hele, prodáme mu sochu, tu velkolepou, tu chce, tu mu prodáme. Já ji zatím k ničemu nepotřebuju úplně a je ze dřeva, já nechci velkolepou sochu ze dřeva. Ze dřeva to je... My jsme socky. Tak a dáme si víno, koupíme si 20 vína, za sochu si koupíme 22 vína, tak by bylo, požerem se přijmout, tak máme víno. Víno bude muset taky vařit, já budu muset najít místnost, kde bude víno, to nejspíš by mohlo být, tady jsem plánoval, že bychom mohli dělat něco s vínem, ale to pravděpodobně necháme být. Jako teoreticky... Tady se dá dát grape plant se tady dá dát, že by to nakonec mohlo být tady, co já vím, mohlo by to být. Tady máme ještě nějakou místnostku, kde něco může být, tady jsou dva pokoje, jo, dále potřebuji vymyslet, kde budou pokoje mimochodem, a ty by mohly být zde. Tady vypadá, že by mohlo být ideální místičko pro pokoje. Jak si na to koukám, jak to tady vypadá? Když vrátíme se k plánování. Vypadá to tak, že... Co to je? 2, 4, 5. Takže takhle a takhle, že jo? No, to bude zajímavé. Tím pádem, ovšem, uděláme jednu věc. Počkejte, já to tady zatím dokreslím. Kolik mi tady vznikne z toho pokojů. Ty kráso, přesně, to je úplně posouzený. Tak, jenže my uděláme jednu věc, my to uděláme takhle. Vydržte. Protože tam by byla pak jako co, tam by malá místnostka nějaká. A to by bylo naprd. Takže já zvětším ty chodby. Plýtváme trochu místem, ale což. A jsou takhle ty pokoje. Teď otázka, jestli budu dělat dva vchody do nich, nevím, asi ne. Ale máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pokojů. 7 pokojů plus tady ještě něco. Tady ještě něco, a tady bude sklad nejspíš. Tady uděláme velký sklad. S tím, že to možná uděláme trošku nesymetricky. A uděláme takhle, tady může být ten sklad na to jídlo. Otázka je, jestli tenhle přesuneme pak třeba sem. Jo, a tady může být veliký sklad. Fokus byl porodil. No, vidíš to, fokusy. Máš hříbě, to je ono? To je ono. Počkej, s kým to máš? Se ti nějak nepodobá.
No. Dobrá, helejte se, čas, ježišmarja, 35 minut. Dobrá. Už jsme to udělali až, takže takhle to, české vejce má jako blbou náladu. Co ti je? Jo, ty jsi zraněnej, co? Spal v horku. Jo, ono už se zase to... Ono bylo prudký ochlazení a byla zima. Ta zima je tady mírná dost. Možná přestanete topit tady. Počkej, vejce tady nemá to. Ventilátor. A to já nevím, jestli tam budu dělat tyhle ventilátory, anebo já nakonec uděláme tyhle takový decentnější, ale ty já musím zabudovat do těch novějších zdí, takže to bude zajímavější přestavba asi. A on tam má louč, to je dobrý, 23 stupňů. Možná jeden ten oheň můžeme vypnout, nebo nedoplňovat minimálně palivo. Dobrá, to je ono, takhle to je. To je vytíženo, to znamená, ještě uděláme jednu poslední věc. A to, blueprint, brána. Uděláme ji. Sem. Bum. Sem. Tak. Ve skladiště zhnilo maso, no co se dá dělat, to byly taky ty zbytky asi jenom, protože měli furt úkol to měnit na to zpracovat. Ne, oni to, co dělají? Ne, dobrý, oni kácej ty věci, jo, aby byly připraveny políčka. No to je jedno, asi to nechte bejt, ježišmarjo. Fokusy, teď si porodila a teď už na tebe jde tady hřebec? Dobrá. Okej. Krásný to je, hele, rýsuje se nám to. Problém budou brouci, protože jestli tohle bude muset vytěžit. A tady se nám dělají brouci, to bude jaký problém. Chtěl by to nějakou podlahu, skrz kterou nemůžou brouci. Takový jako cheat trošku v uvozovkách. Protože... Já nemám asi problém s tím, aby na mě brouci utočili, ale aby se mi tvořili v mrazáku, to se mi nelíbí. A nebo to zastavím nějak, protože myslím, že ty brouci se formujou jenom tady v tomhle tom, že jo. Dělám z těch místech. Takže když ten mrazák zrušíme pak a nevím, co s tou uděláme, tak tohle zastavím zase něčím, tak teoreticky by nemuseli už. Nevím. Uvidíme, jak to bude. Tady se mi budou asi taky tvořit, co? Yikes. No. Tak jo, je to krásný, je to hezký. A uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Zase na streamu. Ve čtvrtek nejspíš. Nejspíš, jestli něco nepřijde jinýho. Každopádně, pro toto video je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář. A jo, kitky jsem ještě nedotahal, žádný mod, protože se mi nelíbil žádný, takže uvidíme nějaký. Já chci kitky tady na tohle. Tady se mi nelíbí ty růžičky. A on mi to žere, když mi nežere? Když mi jde. Přestaň mi to žrát. Chci udělat nějaké hezčí kytky tady kolem, ale uvidíme. No. Všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.